ya se nos hemos dormido un momento pues de Italia. Takže je to druhý part, takže možná se vyhnu na to. Dívíte se, proč nemám žádné věci u sebe? Ano, dívíte se. Takže nemám věci u sebe, protože jsem mi ten, ta postava a ten svět nějak smazal. Asi to, že jsem to vypl. A neuložil se to. Tak proto jsem to smazal asi. A to se nemám řešit a vědom se, která je. No jo, tak já jsem NPCčko, krásné jméno pro NPCčko, Cody. Natěším si pár stromů. A teď bude platforma pro barák. Tak. Má to možná i zvuk, protože to možná neměli ve hře. Aha. Tak. Kam budeš, Cody? Já jmenuji se stejně. Dal jsem stejné jméno, jako pro svět i pro sebe. A dělal jsem si jednu postavu, jakoby. Pardon. Tady mám platformu postavenou teďka, jsme se postavili. Tak. Proskoumáme svět trošku. Na to máme Cooper. Au. No. Zase jsme spadli. Nespadnu tak. Teď už nespadnu. Aha. Díka. Máme peněz. Jenom 7 úplů. Si můžeme nechat zabít a je vymlé spawn potom. To já to asi nic není, já to je hovole. Já to už mám, já, ale to už mám něco. Žela za tu máme. Ne, korupce. Ne, Uděláme se to artiky 3. Už taky nic nebude. Mám to věděl. Co teďka? Tak. Jdete domů. Sakra. Tak jdeme domů. Jsem si zkusil, že se pozbírám. A to je želízko. Rychle, rychle. Joj, joj. Dvacet dva železa. Opatrně, opatrně, opatrně. A ono mi nemají. Já se spadu. Ještě. No, teďka zvěpěr jako 3 na 1, já se chám zabít. Teď se mi ne, to... nevadí. Tady je spawn, tady bude barák, jo. Pojďme stavět. A ještě jen tady se urovnáme. Tak, můžeme stavět.
Ó, tá cobrindo minha grau. Ya no tengo más idioma. Так, кто со мной? Мама, на кафе, я вам макилы. Паспорточек. Точка, как я вижу, что я вам серьезно. Příště vám jenom ukážu, jak vypadá můj. Ukážu jen trošku, jak vypadá můj ten svět, co hraju. A budem pokračovat zase v tomhle. V světě ta World LP. Nevím, že tady tak bylo ten svět, jak to pojmenovali. Vytvoříme wooden hammer a nabrát mi to pěkný pardon takže udělíme ty kostýmy teďka. Já nevím, jestli to vidíte, což je problém, ale tkaní to potřebujete asi vidět, nebo nevím, já vás si osvítím radši. Tak. Tři schválím tam tu zlava a jeden schválím modlý zprava. Takže teď to prodloužíme. A taky. A teďka. Tak. A vás. Být o tu teďka. Tu já mám taková schod jakoby. To si spojím s tím, ať to má bináře. To je první bedna, ta je druhá bedna. Nevím, že to bude pěkné. Protože já bych to udělat. Ukáže
kite, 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 kite. Dobre, ja. Takže, ukážu ja toho, ja. Tak, tak, tak. Mira, tak, ja. Pero es mixta. Nebude skákat, tak si vytvoříme teďka platformy. A teď asi na té platformy, nebo jo. Tady je dáma. A máme to šladek. Pěkně, ne? Já se s vámi asi mnoho učím, protože díl bude barák postavený a čau.